Dneska svoji práci vnímám tak, že primárně měním mindset lidí. Což jsem dřív nevěděl, protože já se zaměřuju na time management, technologie, ale vlastně je to o tom, že lidem prezentuju určitý téma a změním pohled na to téma. Za mě určitě networking. Tak máte poskládaný to, že jsou přestávky mezi prezentacemi, je důležitý prvek, protože vlastně vy chcete, aby se lidi povídali a bavili se o těch tématech. Že to není jenom jako jedna přednáška za druhou, ale je tam prostor. Takže určitě networking. Samozřejmě skvělá, ale ne, to je odpověď, kterou očekáváte, ale je pravda, že od rána se